tak tam nasypete nějaké výroky A, B a něco vám padá, ale můžete tam jenom ty pravdivostní hodnoty sypat. Představte si, že tam dáte pravda a ono vám vypadne pravda. Dáte tam pravda a nepravda a ono vám vypadne nepravda. Dáte tam nepravda, pravda a vypadne vám zase nepravda jako výsledek a pak nepravda a vypadne vám nepravda. Pokud to srovnáte s tím plus, jakou výrokově logickou spojku simuluje tahle ta schránka? Co? Konjunkce, ne konjugace, konjunkce. Jo? To je hvězdotravestí, to konjugace to naklade. Jo, ale konjunkce a konjunkce se nazývá takové spojení, které v přirozeném jazyce zhruba odpovídá té spojce A, pokud ji můžeme interpretovat jako výrokově logickou, a značíme to tady tímhletím způsobem. Jo, když se podíváte na tu tabulku, tak co já jsem tam vlastně provedl? Tady to PQ, to jsou ty díta, tady jsem nazval A, B, tak PQ, no. Jo, PQ si tady myslete, označení. No, ta schránka buď to vám uniformně bude tam dávat v těch extrémních případech pořád jedničky, nebo pořád nuly, ale pak tam jsou ty zajímavé případy a ta osmička mě právě simuluje to, jak se chová, řekli bychom, normální výroková, ne výroková logická, ale normální výroková spojka A. No, protože kdy je výsledek toho spojení A pravdivý? No jenom tehdy, když jsou pravdivé obě ty věty. Pozor, musíme u spojky nebo musíme odlišovat disjunkci a alternativu. Disjunkci, abychom to mohli zachytit rovnou jednoznačným výrazem, tak budeme chápat v tom přirozeném jazyce jako spojku nebo a alternativu jako buď a nebo, čili v tom vylučovacím smyslu. Ono se to samozřejmě může i v tom